To be den duchové internetu. Vítám vás u hry, která je stejně mrtvá jako toto video. Je to multiplayerovka, která je strategie, je na Steamu, ale absolutně nikdo ji nehraje. A taky se na ní jaksi vyjebal i vývojář, protože to je jaksi otevřená beta. Lock. A jak vidíte, tak ani ty to tabulky tu nefungují. Mimochodem, pokud jste to nepoznali, je to na Unity. Takže ve této ze musíte si kupovat věci. A nechápu, postu jsou loadingy. Můžete si tu kupovat věci, vylápět věci. Můžete si tu dělat svůj tým kartise, kde máte tyhle blbecky a máte tam jaké seměty. Můžete si upavovat svůj zhed. A pak můžete hát. Jak si tady... Tato hama DLCčko, možná když si koupíte DLCčko, tak to někdo haje. Ale nevím. Takže dáme tady lokální hru. A dáme zeseme poti botům, nebo jinak to můžu hát akorát poti sobě, nebo poti duchům. A já vám si ukázat tuto hru, nebo seba. A úplně nevím, jak je to, co se týká ovládání této hry, protože je tu tutoriál, který je způsobem. Tady máš dlouhé půlhodinové texty. Dobře, takže můžeme, jo, to je, to jsem písal, že to je pohyb trošku sicho. Můžu tu salovat něco. Nemapé, zatím nemůžu na nikoho útosit. Tak se teda budeme pohybovat jenom. Konec tahu. Posítas tu dává magické svicky. A pozne má seba jméno bot. Ne, to je prostě bezejmená bota. A taky pozivu magický Lectvalus Eliptus. To je teleport? Ano, to je teleport, tak tu postavíme tuto divnou růzovou bytost. Co je to? To? Do vzduchu pozdě může zautosit chaos. Dobra, takže nebudeme útosit na nic. Můžeme tu sílet do této ohivné kreatury. Ta pive oheň. A můžeme opět útosit na nic. Co to je? To jsou jaké peníze. To jsou denáry, to jsou peníze, to jsou bony usítě tohle, to jsou bony. Dobra, takže... To skutu budeme pálit. To bylo zajímavé pálení. Aha. A napalíme ho. Dobře, tento pan asi je umí utosit. Nebo co to je za bytost? Dneska toto a pal. Dobře. Tak podpalíme tu zase. Já jsem takový známý papousí podpalu vás. Tak ho pastí, nebo... Tak tento pán, nebo co to je asi prostě hodně, neumí útosit, jen lesit, nebo co dělá.
Tak opět je tu podspojíme. To je tak, když jdete lesit způsobem, že tu uděláte takové hezké. No, uděláte to tak, že vás můžou během chvilky zamoldovat. A už skončím, boha, boha. Vuka, vuka. Dámy a pánové, tak opět je tu můžu hezky se chtě vypálit. Opět jí můžu vypálit rybík. Tak hoste, pane. Samozřejmě normálně nepodpalujte lidi, i když to bude pan opat, tak ho nepodpalujte. Prostě nikoho nepodpalujte. Jako zajímavé. A opět tu podpalíme pána. A vyhal jsem. Zdá se, že ano. Kde mám mis? Tak, dámy a pánové, toto je konec tohoto videa. Si, ano, hal jsem tu jenuhu, ale jak si jsem vám chtěl ukázat tuto hu a ji stejně nikdo nehaje, takže jako úplně nevidím svisu, poc bych tu měl jak dal s tím stáset sas. Takže teto zedávám honosení 5 z 10 kvůli tomu, že tu nevodují tabulky, nikdo ji nehaje, je to polose otevřená beta a to by byl asi tak secho, takže papa. A já teďka jdu na to si 10 dalších videí, takže papa, musím nebyt asi. Skončím potom to natáhnu s tím maratonu. Možná se během něho nausím mluvit míň papouskovsky a seba jako normální člověk. Seba budu mluvit míň jako robot nebo jaký letaldovaný papousek. Takže papaus.